Dobrý den dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu pořadu Realiták Roku tvářích tvář, kde se pravidelně potkáváme a poznáváme ty nejlepší realitní makléře osobnosti nejen z realitního trhu, partnery a porodce projektu Realiták Roku. Dnes máme takové speciální vydání k výročí 30. výročí vzniku Asociace realitních kanceláří České republiky a moje pozvání přijal prezident asociace Realitní kanceláří České republiky, pan doktor Miroslav Duda. Dobrý den. Dobrý den. Uh, jsem rád, že jste přiš, přišel k, za námi do studia realitá. Já, já děkuji za pozvání. Já za pozvání. Uh, dneska to vysílání bude trošku specifické. Trošku možná nejdřív narazíme o tom, odkud pocházíte, jak jste se vlastně dostal k realitám, že tam pracujete strašně dlouho a pak se teprve vrhneme na asociaci. kde jste, kdy jste vlastně začínal a co vás přivedlo k realitám? Tak to je to by byla dlouhá historka, nevím, myslím, že by nebyla nudná, ale v podstatě firma se traduje od roku 90, takže jsem takový trošku dinosaurus, jak bych řekl. A to hlavní bylo, že když se bořil komunismus, to znamená, když bych říkal, byla sametová revoluce, tak já jsem vlastně přemýšlel, co budu chtít dělat, byl jsem mladý. A vlastně říkal jsem, tak bych třeba mohl někomu zpravovat dům, takže jsme založili správní firmu, ta se potom rozrůstala, rozrostla se na realitní sekci a mě to furt bavilo nějak něco budovat. A vlastně ani nevím, kdy to je, ale připadá mi to, to bylo včera, najednou je to 31 let. Ta firma přežila všechny ty divoké roky v, roc, v 90. letech, přežila v podstatě všechno, měla řadu významných zakázek, je trošku úzce specializovaná, není to klasická říkat, firma realitní, která by ve stylu franchise nabídala stovky, stovky inzerátů denně. My se specializujeme na těžší obchody, to znamená, má třeba klient i nějaký právní problém nebo problém z geodézie, protože tam máme i vlastní jako sekci, takže my vlastně tu, ten realitní biznis děláme trošku s oklikou a je to hrozně, hrozně baví. Doteď, doteď mi to baví. Mám takové dvě specializace: rodinné právo, které někde učím, a k tomu mám teda samozřejmě nemovitosti. A předtím jsem působil v, v pozici viceprezidenta, bylo mi ctí dělat viceprezidenta panu Nížinu Novotnému, který jako asociaci posunul někam hodně vysoko, ale samozřejmě vděk patří i jeho předchůdcům, panu Chaloupkovi, panu Žikešovi a podobně. Čili já jsem v podstatě už zasedl k trošku prostřenému stolu, trošku sklízím to, co oni zaseli, ale samozřejmě se snažím to posunovat znovu dál. Takže asi tolik té historii. Možná, než se budeme věnovat asociaci, ještě bych možná pár informací od vás rád získal. Vím, že máte děti, sám jste aktivní sportovec, děti hmm. taky. Řeknete nám něco o tomhle? Tak moje dvě děti obě dvě sportují, veduje k tomu, já jsem teďka měl nějaké zdravotní problémy, ale na moje děti jsem hrozně pišný, protože si hraje házenou za podle mého názoru nejlepší klub vůbec České republiky Duku Prahu. A tam působil i můj táta. Já jsem tak úspěšný nebyl vůbec v těch sportech. Sice jsem aktivně sportoval, ale zároveň jsem vedl firmu a ještě jsem chodil do školy, tak to nešlo úplně skloubit. A dcera jezdí parkour a snad má nakročeno také jako syn, to jsem zapomněl říct k reprezentaci. A syn teďka bude teď zhruba za 10 dnů reprezentovat Českou republiku v kategorii U17, byť mu jenom 16, na plážové házené v Bulharsku, kam si odskočil v rámci nějaké letní přípravy. No a dcera zhruba asi tak za půl hodiny začíná nějaké mezinárodní závody, takže ten rozhovor dneska bude v, mé, ksi, v mém srdci takový trošku nervózní, protože budu přemýšlet, jestli všechno zvládla, jestli už má na to věk, aby to zvládla bez tatínka a podobně, ale určitě to zvládne. Že jste, jste pišný otec. Velmi, velmi moc. A to má ještě vyznamenání ve škole, takže já jsem skutečně jako pišný <tí> táta. No, tak. Ale kam, by, k, kam, kam budou směřovat, nebo kam, kam kde je vidíte, děti za několik let třeba? Tak k, já... Kam si pišný otec dneska představuje, že děti, kam se děti posunou? Tak já bych chtěl, aby hlavně byly šťastné a udělám třeba všechno pro to, abych je zabezpečil tak, aby se mohli věnovat svým koníčkům, nebo teďka budeme říkat už své práci, protože myslím si, že zejména Kristián, tak ten má ten život nalajnovaný, ten žije házenou, dělá pro to všechno, denně trénuje, skutečně denně, denně si nakládá a baví ho to, a zároveň se dobře učí, takže já myslím, že třeba on by třeba chtěl někdy se podívat do Německa, si myslím, zahrát nějakou soutěž. To si myslím, že má tak jako někde ve svých snech, tak bych ho rád podporoval. A u celé Any tam bych musel asi hodně vydělávat, aby se její sny jako splnily, protože ten parkourový sport ten je samozřejmě o ničem úplně jiném. Tam nezáleží jenom na tom talentu, ale musí ten rodič být i patřičně připraven finančně. Což nevím, jestli ještě zvládnu, ale budu se snažit. Pojďme teď k vám a k vaší práci. Kdy jste vlastně vy jako firma vstupovali do asociace realitních kanceláří? Tak to jste mě nachytal, ale já myslím, že hnedka krátce po založení asociace, že to musel být 92. rok, já si to opravdu přesně nepamatuju, ale byli jsme určitě jedni z mnoha z prvních, ale to jsem byl opravdu ještě mladý klučík a, ono to opravdu strašně uteklo ono se to zdá, že 30 to, to naše výročí 30leté tak třeba pro někoho je 30 let hro, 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 hrozně moc dlouhá doba ale třeba já chodím do stejné kanceláře 30 let a vlastně v asociaci působím sice kratší dobu, ale také poměrně dlouhou dobu, když jenom viceprezidentem jsem byl 12 let, teďka, budeme říkat, vykonávám funkci prezidenta druhý rok, ono to strašně rychle běží. Nevím, jestli zatím, kolik mi je. Mně to připadá, že čím jsem starší, tak ten čas jako běží čím dál tím rychleji. Jo? Zatímco dřív se mi zdálo, že Vánoce budou až někdy daleko, tak teď mi to připadá, že jsem včera uklidil s dětskama stromeček a, a ozdobičky a že bych to už mohl zase vyndal. Takže ale to asi věkem, vy jste mladší uh, a vypadáte taky teda mladší jako daleko já. <laughs> takže nevím, jestli už to tak máte, ale já to mám opravdu tak, mi to připadá, že to bylo včera. Takže v asociaci se angažuji v podstatě od samého začátku, nelituji toho a asociaci pokládám za jediné skutečně profesní združení. Které není ovládáno žádnou komerční klikou nebo nějakými komerčními aktivitami. Asociace je vlastně otevřené, otevřená všem makléřům, kteří mají zájem na sobě pracovat a kteří vlastně cítí, že je potřeba mít tady nějakou, budeme říct, skupinu jiných makléřů kteří mi třeba ukážou novinky, ukážou mi novinky nejenom technické, z hlediska, dejme tomu, inzerce, z hlediska marketingu, ale i z hlediska práva. Ukáží mi ty cesty, kudy se bude vyvíjet, dejme tomu třeba natáčení nemovitostí v 3D projektech, pomocí dronů, to znamená legislativa s tím spojená a podobně. Takže to je jedna stránka věci. Druhá stránka věci je legislativní zázemí. My máme, kromě asociační rady, samozřejmě tak máme i naši represivní složku jak, jak říkám, to znamená dozorčí radu, která kontroluje chování makléřů. V podstatě pro nás takovým vzorem je asi Česká advokátní komora, která reguluje činností členů, ale vlastně tím, jak je, je to samozpráva, tak samozřejmě má utvořený i velmi propracovaný etický kodex, kteří ty advokáti přejímají a u nás bychom to chtěli podobně. A mnoho makléřům už dochází, že to je správně, že tím vlastně je kontroluje jejich činnost někdo, kdo zná tu problematiku. Víte, něco, něco jiného je, když vaši činnost bude kontrolovat nějaká paní z živnostenského úřadu u těch běžných deliktů, budeme říkat deliktů, ani nemusí být delikt, které nejsou známy. Ty jednotlivé detaily toho realitního obchodu, jak to vlastně probíhá. Teď spousta lidí ani neví, jak probíhá nábor zakázky, jak probíhá potom prohlídka, kolik je na té prohlídce makléřů. Neví, jak ta práce toho makléře je složitá, že si musí ověřit veškeré právní skutečnosti, se, které se k tomu váží. Vímte si, že třeba už jenom pojem rodinná domácnost, tak ten makléř, aby věděl, že musí dávat pozor na to, že i když je napsán jenom jeden vlastník na listu vlastnickém, tak ten makléř už musí mít konzultovat to se svým právním zázemím, zda tam není problém například s rodinou domácností a že tam může probíhat nějaký spor, který by mohl vyústit i třeba, dejme tomu třeba nějaké předběžné opatření při nakládání s tou nemovitostí, protože ta špína, budeme říkat taková, takové to ulpění toho, že ten obchod nedopadl, je potom na tom makléři. Takže ten, na toho makléře, a to si myslím, že mohu já posoudit skutečně vzhledem k té dlouholeté praxi, je kladen daleko větší, ale skutečně daleko větší tlak, než tomu bylo třeba před 10, 15, na tož před 20 lety. Ten makléř v současné době jemu nepostačuje pouze dobře hovořit s tím klientem a něco mu naslibovat. On skutečně musí to pemzum znalostí ovládat. Nejenom na realitním trhu, ale i všude jinde se občas vyskytuje informace, co vlastně pro mě ta asociace dělá reálně. Hm. Čím mi vlastně pomůže? Proč bych měl být vůbec členem? No. Co na to říkáte vy? Tak já myslím, že když by se mi zeptáte vy, a ptal byste se mi jako makléř, nebo jako, kdybyste se mi ptal jako novinář, tak moje odpověď by byla slušná. Nejdříve se podívejte na web asociace a pak o tom můžeme hovořit, protože ta škála je tak dlouhá, že by nám v tuto chvíli určitě nestačil ani čas, který jste mi věnoval. To znamená od školení, spolupráce, teďka budu říkat i to, že můžete v rámci asociace prosazovat jako člen svoje názory. Můžete se obracet na tu asociační radu a skutečně mnoho těch názorů bylo, bylo prosazeno. A teď nechci říkat, nechci se vrátit k tomu, na co někdo nadává, někdo to vítá. Myslím si, že naše práce. A velmi významná se odráží i v zákonu. Který byl tedy přijat. Je to první zákon o podnikání v realitách. Já vím, že někdo má k tomu různé výhrady. Na druhou stranu se je potřeba uvědomit, že díky tomuto zákonu se podařilo vytlačit šedou zónu makléřů. Takové ty různé garážové realitky, které podnikaly jako bez jakékoliv odpovědnosti, bez jakýchkoliv standardů, bez v podstatě dodržování platných předpisů, ať už se týká omezení plateb, hotovosti a podobně, tak tomuto je konec. A teďka už jenom na nás na makléřích, jestli spojíme své síly. Prostřednictvím asociace budeme lobovat, přesvědčovat politiky, že ten zákon má některé nedostatky, jakože je má, my o nich víme, a že je potřeba ho změnit. Přesvědčíme politiky, že my máme pravdu, pak samozřejmě se otvírá i prostor pro to, abychom uvažovali, zdaní na místě, vytvořit nějakou zastřešující organizaci nebo vytvořit, připojit se k zastřešující organizaci, jako je Asociace letních kanceláří České republiky. Protože já vím, že to zní možná příliš nabubřele, ale já bych chtěl říct, že první může být jenom jeden. A první byla asociace letních kanceláří těch pokusů, že někdo zakládal různé komory a jiné prostě asociace a podobně. Tak těchto pokusů tady bylo plno. Když se ale podíváme na členy asociace a podíváme se i na to, kdo sedí ve vedení asociace, tak vidíme, že to jsou skutečně, a to si troufám ty nejvýznamnější hráči na trhu. Ale samozřejmě ve vedení jsou zastoupeni, zastoupeni i makléři, to znamená menší kanceláře, regionální a Jarka Vicová třeba z Patrálu odvádí obrovský kus práce, je to seriózní makléř který, a ta její společnost, která je známa v Brně, takže Ona zase zná ty pohledy, ten pohled těch běžných makléřů na těch, v těch městech. Tím nechci říct aby se nikdo nedotkl, že Brno je menší město, ale prostě přece má svoje specifika na rozdíl od Prahy a podobně. Takže ona zná ten, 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 chod v těch menších kancelářích. A to je hrozně důležité, že my tady jsme opravdu pro všechny. Nejenom pro ty velké, nejenom pro jedno uskupení nějaké komerční, ale i pro ty, pro ty, běžné makléře, kteří si mohou třeba, já vím, že to zní hloupě, stáhnout jako člen hromadu vzorů, jako tak, aby dodržovali legislativu České republiky a ten vzor můžou s námi i komunikovat, jestli se ho doplní správně, jestli nemají chybu. A to si myslím, že je k nezaplacení. Proč jste se vy osobně vlastně rozhodl ucházet o prezidenta nebo kandidovat jako na prezidenta asociace realitních kanceláří České republiky? Jaký je váš hlavní cíl? <sík> já jsem ho trošku naznačil a ten cíl byl takový, že my chceme to, co jsme říkali na začátku. Já jsem měl to štěstí, že jsem pracoval s Jadou Novotným jako 12 jako jeho víceprezident. Ten náš cíl byl kultivovat ten trh. Nám strašně vadilo, že jsme tu práci naši a myslím si, že takhle to cítí většina realitních makléřů, dělali s plným srdcem, bavila nás a baví nás, ale vadilo nám, že pořád se řeklo realitní makléř, tak to znělo tak jako trošku polohanlivě, jako prostě makléř, makléř. Já si myslím, že to se nám podařilo jako v podvědomí veřejnosti laické změnit a chtěli bychom tu laťku ještě dále posunovat. A vzhledem k tomu, že ten směr byl nastavený takto, no tak jsem se samozřejmě kandidoval pro to, abych ten směr, který asociační rada pod vedením pana prezidenta Novotného a ještě předcházejících prezidentů měla, tak abych jako ten, kdo přece jenom už věděl, znal ty posuny, tak abych mohl tu loďku vést dát tím jiným směrem. Tím nevylučuju, že přijdou někdy do budoucnu volby a někdo řekne pozor, my někdo děkujeme, ale by bychom teďka tu loďku chtěli nějakým jiným směrem. Ale tím, že jsem dostal v podstatě 100% důvěru a té si strašně vážím, tak bych tu loďku chtěl směřovat k tomu, kam do posud plula. To znamená, aby jsme ještě více kultivovali ten trh, aby jsme zastřešovali ještě více makléřů, aby jsme tady byli skutečně pro všechny makléře. My se nechceme nad nikoho vyvyšovat, to v žádném případě. My chceme říct, pojďte, my jsme tady pro vás. Vždyť my vám můžeme pomoci i v případě, že vás bude šikanovat nějaký orgán státní zprávy, kterému není známa ta problematika, tak my vám pomůžeme. Proč se tomu brání? Tedy vy byste přeci měl chtít, aby jsme s vámi spolupracovali. Tak to je, ale to, je, to, by bylo asi na další povídání a na celý samostatný díl asi. To určitě ano. Kultivace trhu je krásné téma, to máme i my jako v rámci projektu Realitě a kroku, který čtvrtým rokem pořádáme. Jsme rádi, že asociace realitních kanceláří České republiky poskytl záštitu tomuhle projektu. Proč si myslíte, že ten projekt Realitě a kroku má dává smysl? Dává obrovský smysl. Dává obrovský smysl a vlastně ukazuje na jednu velkou, ukazuje jednu velkou věc, že oni se u vás potkávají, oni si vyměňují názory, oni zvedají tu laťku, když já říkám, kultiva, tak oni zvedají tu laťku té profesionality, že si vlastně dokáží spolu názory. Dívají se a říkají si, ano, tenhle ten to dělá lépe než já, já to zkusím dělat také, tak jako on. Vy vlastně ukazujete, že ten trh, přestože je poměrně široký, je rozvrstvený, tak má určité nějaké zákonitosti ať už je to teda, budeme říkat, profesionalita ve všech těch oborech, to znamená, myslím tím oborech ve smyslu teda jaksi marketingu, nějaké to právní podvědomí, právní zázemí, administrativa a tak dále, čili ukazujete ty jednotlivé a ten nejlepší u vás může vyhrát. A já to strašně vítám a za mě, pokud já budu prezidentem, tak se budu snažit vší silou tento projekt podporovat, protože si myslím, že to je správné. Děkujeme. Asociace letos slaví 30 let. Co všechno připravujete pro své členy, případně pro veřejnost o tom, abyste toto významné výročí oslavili? No, já navážu na tu jednu, já tu jednu věc, kterou jsem říkal, tak pro naše členy připravujeme uh, takovou akci, kterou jsme zahájili minulé. Letos bude již druhý ročník kvalitního poháru uh, v beach ale zváni jsou všichni makléři České republiky. Toho beach se může zúčastnit i nečlenská kancelář. A plánujeme ve žlutých lázních velkou akci, kde bude koncert, bude to trvat až do noci, máme tam spoustu zvučných jmen. a je to vlastně taková akce, kde bychom chtěli pozvat všechny makléře České republiky, aby poznali ty makléře, kteří jsou v asociaci, a aby vlastně si s nimi dokázali vyměnit názory, jak lépe se to dá udělat, než při sportu, kultuře, dobré mídle a pití. Připravujete ještě něco jiného? Připravujeme pár seminářů, ale taková ta hlavní, my, my jsme to chtěli odlehčit. Teďka to řeknu tak jako neformálně, my jsme to chtěli udělat jako takové přátelské setkání. My jsme měli na výběr, jestli uděláme akci ve stylu nějaké konference a podobně, ale pak jsme usoudili, že lidé chtějí nejenom žít prací, ale že se chtějí i bavit. Tak jsme si řekli, pojďme, pozme všechny makléře České republiky, ať přijedou do Prahy, a v tom srpnu si je uh, užijeme jaksi všechny, aby jsme viděli, kolik nás ze skutečností je, kteří jako mají opravdu zájem o tu spolupráci, protože my se nevymezujeme vůči nikomu. My chceme, aby pochopili všichni, že jsme tady pro ně. Že jsme skutečně pro ně a že členstvím u nás pouze získají. Dáváte někam vědět nebo nějakým způsobem vědět i veřejnosti, že tady je asociace, že zastupuje ty realitní makléře, že tady je ta jedna z těch hlavních skupin nebo... Jedna z těch hlavních, jak to, jak to říct, jedna z těch hlavních organizací, profesních organizací, která tady vlastně hájí zájmy makléřů, ale zároveň dohlíží na to, že ten spotřebitel, který si chce něco koupit, něco pronajmout, u těch členů asociace bude mít jistotu, že jsou ty nejlepší profesionální <laughs> zaškolení. Tak my se snažíme. Ale zároveň si musím sebe kriticky přiznat, že se nemusíme snažit úplně dobře, že tady máme ještě co napravovat nebo co zlepšovat. Ale ten vtip je v něčem jiném. Víte, ten makléř u nás musí dodržovat etický kodex, To jeho chování nemůže být jaksi takové, že se bude chovat jak si momentálně usmyslí, musí dodržovat nějaká pravidla hry, musí být samozřejmě certifikovaný. Teďka nenarážím na, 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 na zákon, ale skutečně musí tu odbornou zkoušku u nás složit. A jakmile chcete po lidech nějaké povinnosti a nejsou nařízeny, ale vlastně dobrovolně k ním přistupují, tak je to vždycky problém. Takže to je takový trošku náš handicap. Na druhou stranu, když se podíváme zpětně, tak získá objemu obchodu realitního, získá všech těch transakcí, tak samozřejmě, že se staly nějaké excesy, že někdo někde zlobil, něco provedl, ale z toho objemu, to je úplně marginální. Já jsem na všechny naše členy neskutečně pišný, že při tom všem uh, nebyly žádné velké maléry. Víte, uh, kriminálního jednání se může dopustit kdokoliv, ať už je to lékař, který někde prostě něco předepisuje, nebo advokát, který spro nevěří úschovu. Tomu nemůže žádné profesní združení uh, jaksi zabránit. A uh, přestože můžete mít svázáno všechno předpisama, tak, tak se to nepodaří. Ale u nás bych si dovolil tvrdit, je to skutečně opravdu velmi marginální. A na to jsem teda neskutečně pišný, protože si myslím, že to je právě to, co moji předchůdci správně nastavili. Ano, člen asociace, ale nebude každý, kdo tady podepíše, já jsem členem. Že tam jsou nějaká pravidla, které si každý může přečíst také na tom webu. My jsme ještě musíme zase zapracovat na tom našem webu, ale myslím si, že už to zlepšujeme, snažíme se a myslím si, že těch informací už je tam dost natolik, aby si každý udělal obrázek. Jak si myslíte, že bude vypadat asociace třeba za pět let? Jak, by, jak byste si přál jí mít? Nebo jak byste si přál, aby ten realitní trh fungoval pod vaším vedením asociace třeba za těch pět let? Tak já bych rozhodně chtěl, aby to byla ještě vážnější živnost než je teď. Já bych chtěl, aby realitní makléř byl postaven v podstatě na roveň advokáta, to znamená, pro mě velkým vzorem, jako Česká advokátní komora, způsob, jakým. Její představenstvo jedná podobně, protože si myslím, že to by nám hodně pomohlo, protože je potřeba si uvědomit, že vlastně potom. Ta, to, to združení, nebo jak bych to nazval, komora, česká advokátní komora, vlastně svým způsobem chrání advokáty proti tomu, aby nebyly někde popotahováni za něco, co prováděli správně a řádně ve prospěch svých klientů. Takže u nás je to podobně, protože někdo, komu není známo zákulisí toho realitního obchodu, může toho makléře zbytečně špinit, může mu dělat problémy. A asociace by tady měla být o to, aby řekla ne, ne, ne. Po prostudování celého toho případu my říkáme, že se nic takového nestalo a ten makléř v žádném případě nemůže být kárně odpovědný za něco, co vykonává podle svého nejlepšího svědomí. Vemte si, vy prodáváte například nějakou nemovitost a klientovi ji doporučíte ze vším všudy a najednou si zjistí, že nemovitost měla skryté vady. Víme sami, že ta lhůta pětiletá, prostě můžete mít s tím problém. A teď vás začne ten klient špinit. No a jak vy se můžete bránit? Nijak. Stojí vás to peníze, stojí vás to čas a podobně. Takhle by prostě měl ten klient možnost předat to asociace, aby proskoumala za to jednání toho makléře bylo v pořádku nebo nikoliv. A v případě, že by se zjistilo, že tak ten makléř by byl vlastně v pořádku, by se ukázalo, že naopak, že on je vláčen a potahován někým, kdo vlastně se pouze snaží své svou vlastní odpovědnost na toho makléře. A takových případů máme plno. Vemte si, že předložíte, makléř vám dá čistý list vlastnický, na něm nic není, za dvě hodiny tam něco přivide a přesto je tendence to svádět na makléře. Takže je potřeba změnit myšlení makléřů, aby si uvědomili, že ta asociace po mně nejenom něco chce, ale zároveň mi něco dává. A to nejenom v tom školení a pro mě, ale že do budoucna mi toho může dávat daleko víc. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za čas. Chtěl bych popsat vám osobně všechno nejlepší, všechno nejlepší, všechno dobrý, aby se vám dařily plány, které máte. Děkujeme. Zároveň asociaci dalších minimálně 30 let. Děkuji. Uh, aby, aby, to fungovalo. Strašně těším, strašně těším na oslavě 30. výročí. Jste zván, uh, se tím zván? Já Děkujeme. vím, že prostě je to prostě v okamžiku, kdy já tady nejsem, jsem na dovolené, takže tady bohužel nebudu, ale určitě nějaký kolegové, kteří působí v projektu Realitě roku případně v Realitách, jiné se tam objeví. Tak děkuji. moc. Taky děkuji. Děkuji moc krát. To byl pan doktor Miroslav Duda, prezident Asociace realitních kanceláří České republiky. Děkujeme, že nás sledujete. Můžete se dívat jen, nejenom na Facebooku, na ostatních sociálních sítích, poslouchat nás v podcastových aplikacích. Mějte se krásně a někdy příště na Naschledanou. Na shledanou.